Tak já myslím, že to nebylo špatné, ale prostě nemohli jsme se dostat do toho optimálního tempa. Prostě jsme to zremizovali a je to pro nás ztráta, no. Překvapil vás Čáslav svou hrou aktivní? Tak já nevím, jestli překvapil, já jsem proti ním hrál poprvé, takže já jsem nevěděl, co od nich čekat, ale myslím si, že to byl hratelný soupeř, který jsme měli doma vyhrát. Jaké byly instrukce trenéru v šatně? Přece ten první polčas jste hrali poměrně pasivně, nebo řečeno Čáslav byl asi lepší, co vám říkal trenér? Tak jak říkáte, trenér po nás chtěl, hrajeme aktivně, ať hrajeme kombinačně po zemi, jenže se nám to nedařilo, nemohli jsme se chytnout. Druhý poločas myslím, že jsme se zlepšili, ale prostě nebylo to úplně ono, jak hrajeme v jiných zápasech, a proto jsme dneska nezískali 3 body.